Vítám vás v Miláně na Galaxy A eventu a já už tady v ruce držím nově představený telefon Samsung Galaxy A70. Tak se pojďme podívat na to, co tento telefon ve střední třídě za 10,5 tisíce korun umí. A v ruce už držíme nový Samsung Galaxy A70. Ten se může pyšnit velkým 6,7 palcovým displejem, stejně jako jeho bratříček Samsung Galaxy A80. Na rozdíl od něj však na horní straně naleznete drobný kapkovitý výřez, displeje tedy typu Infinity U. V ruce držím tuto hezkou modrou variantu, barvy jsou poměrně pastelové, jedná se však o plast, nebo jak tomu říká Samsung, tělo je z materiálu glástik, to znamená mělo být o jakousi kombinaci skla a plastu. Jedná se o lesklý materiál, který se velmi rychle špiní, jak vidíte, a můžeme se zatím podívat na specifikace. Na telefonu vás samozřejmě zaujme trojitá kamera na zadní straně. Není ovšem rozložená, jak byste možná čekali, hlavní fotoaparát širokoúhlý a teleobjektiv. Je tam základní kamera, která má 32 megapixelů a světelnost 1.7. Poté širokouhlá kamera 8 megapixelová a třetí kamera má pouze 5 megapixelů a slouží pro práci s hloubkou ostrosti. Na rozdíl od některých jiných starších telefonů však povoluje měnit rozmazání pozadí i po vyfocení snímku. Přední kamera má pak 32 megapixelů pro vaše selfies. Výhodou A70 je velká baterie o kapacitě 4500 mAh a podporuje i rychlé nabíjení. Může se chlubit 25 W. Na výběr budete mít mezi 6 a 8 GB a úložiště až do velikosti 128 GB. Navíc do telefonu můžete stále vložit microSD karty. Když se podíváme na spodní stranu, všimneme si, že je tady USB-C konektor, jedna zdířka pro reproduktor a stále ještě 3,5 mm jack, takže za to Samsung rozhodně chválíme. Telefon má čtečku otisku prstů přímo v displeji, jedná se však o stejně jako u A50 o optickou technologii, to znamená nebude tak rychlá jako například u S10. A tady už vidíme fotoaparát v praxi, jak vidíte můžete si přepnout mezi normálním a ultra širokouhlým záběrem, což jistě přijde vhod jak v místnostech nebo když chcete fotit krajinku či větší budovy. Samozřejmě tu nechybí inteligentní Bixby Vision, telefon umí rozpoznávat scény a upravit vám je, jak potřebujete. Jak vidíte, telefon zvládne nahrávat Full HD video při 60 snímcích za sekundu a 4K video při 30 snímcích za sekundu. Samsung Galaxy A70 se do České republiky dostane v 6GB variantě, a to za cenu 10,5 tisíce korun. Pochlubit se může zajímavým trojitým fotoaparátem a hlavně velikou baterií s kapacitou 4500 mAh, s kterou byste měli 2 dny dát poměrně bez problémů.